Pane Sokole, rozšíření systému třídění odpadu v Hradci Králové, to nás čeká teď záhy. Pojďte prozradit našim divákům vlastně, koho konkrétně se to v Hradci Králové dotkne a proč se k tomu přistupuje? Dotkne se to obyvatelů rodinných domů, kteří jsou ve vybraných lokalitách na území města. Dá se říct, že je to plošně na celém území města, ale netýká se to veškerých ulic a rozhodně se to netýká činžovních a domů a sídlišť. Možnost ověřit si, zda se vaše lokalita byla zařazena do projektu, máte několika možnými způsoby. Nejlepší je to na stránce Třídíme v Hradci.cz, kde zadáte ulici a dostanete automatickou odpověď, že vaše ulice byla nebo nebyla zařazena do projektu. Proč se to dělá? Dělá se to z toho důvodu, aby město naplňovalo své cíle, které má v plánu odpadové hospodářství, ke kterým se zavázalo, to znamená zvyšování materiálového použití odpadů nebo takzvané oběhového hospodářství. Město má za cíl v několika následujících letech zdvojnásobit množství vytříděných odpadů a zároveň je to jaksi předcházení problému, který nás čeká za 7 let, zhruba kdy 31.12.2023 končí možnost ukládat odpady směsné a využitelné na skládky. To znamená, od 1. ledna roku 2024, jak si nemáme kam ukládat tyto odpady a musíme buď to třídit nebo pálit. Vy jste v některých částech Hradce Králové už vyzkoušeli ten projekt. Jaký to mělo efekt, jak se lidi zapojili do toho? Vyzkoušeli jsme to v městských částech Malšvalota a Svinary, kde to běží od roku 2010. V roce 2013 potom jsme přistoupili k tomu druhému kroku, plošnému zavedení svozu zbytkového odpadu pouze jedenkrát za 14 dní, což bylo z toho důvodu, že ten, kdo už si vzal nádobu na třídění plastu a papíru, tak samozřejmě jeho nádoba na zbytkový odpad je poloprázdná. Opravdu lidé, kteří se do projektu zapojili, tak třídí velmi úspěšně. Výsledek byl takový, že městskou radu i zastupitelstvo, v první řadě zastupitelstvo samozřejmě přesvědčil k tomu, že má smysl projekt zavádět na celém území města. Mluvila jste o tom, že se to dotýká rodinných domků, jak to bude tedy s těmi dalšími objekty? Tam se třídit nebude? Ne, on to tak není, samozřejmě povinnost třídit je daná vyhláškou města a mají každý občan, nikoli pouze, který žije v rodinném domě. Na území města je zhruba 650 míst, kde občané dneska mohou třídit, k tomu 4 sběrné dvory a ta povinnost zůstává i občanům, kterých se projekt nedotkl. Pouze v těch lokalitách, které byly vybrány, se snažíme přiblížit nádoby ještě blíž občanům, aby výsledek třídění byl ještě lepší. Znamená, původní nádoby zůstávají na stanovištích, tohle je rozšíření, doplnění toho systému a je směřováno zatím do té individuální zástavby z jednoduchého důvodu, a to je ten, že tam to není anonymní, je jasně dané, kdo třídí, kdo netřídí, zůstává pod kontrolou obsah těch nádob, že nestává se nám, že v individuálním třídění by lidé třeba do nádoby na plasty házeli bioodpad nebo něco takového. Bohužel na těch sídlištích tam to nelze zabezpečit, nádoby stojí vedle sebe, nelze chytit za ruku každého, kdo netřídí nebo kdo znečišťuje tříděný odpad. Takže tam se chystají jiné projekty, chystají se tam projekty na osvětu, chystají se tam projekty na to, že bychom rádi třeba lidem zpřístupnili třídění. Oni ho mají blízko, oni mají většinou ty kontejnery blízko u těch domů, ale zpřístupnili třídění třeba přímo v domácnostech, naučili, jak je třídit. No a hlavně bychom rádi přistoupili k tomu, co zatím oni na rozdíl od individuálních nemovitostí nemají, a to je způsob třídění biologicky rozložitelných odpadů. To znamená, připravíme projekt, kdy na těch velkých sídlištích bychom chtěli začít třídit bioodpady z kuchyní, když to řeknu, z domácností, protože tam lidé nemají zahrady, zahrádky, ale mají tam jiný druh odpadu, nebo mají stejný jako v rodinných domech, ale nemají dneska kam ho ukládat.